den, milí diváci. Dnes ve studiu chci přivítat Štěpána Ouředníka. Dobrý den. Dobrý den. A budeme si povídat spolu o magnetoterapii a o magnetismu. Říkám to správně? Ano, výborně. Štěpáne, vy jste v hlavním týmu vývojové činnosti tady těch krásných disků. Řeknete nám o tom něco víc? Ano, určitě. Tyto disky byly vyvinuty vlastně na bázi magnetoterapie, ale s tím rozdílem, že na rozdíl od klasických produktů, které jsou na bázi permanentních magnetů nebo galvanických článků, tyto, když to řeknu, produkty nejsou elektrifikované. To znamená, že ta energie, který naše produkty vydávají, řekněme, je v souladem s biopolem všeho živého. To znamená i včetně okřídleného hmyzu. Dá se říci, že tato energie je navíc mnohem účinnější, a to z důvodu, že je generována bez minusového pole, to znamená bez minusové polarity. To znamená, že když to tělo přijímá tu energii, buď z těch disků, který slouží pro úpravu prostoru, nebo z disků, který magneticky upravují vodu, tak to tělo nemusí transformovat tu minusovou polaritu a přijímá tu energii bezprostředně a, co je důležité, bez ztrát. To znamená, že člověk té energie získá více. A jak to funguje? Ty disky si přikládáme na tělo nebo je vkládáme do vody? Tak my jsme všechny disky, které vyrábíme, rozdělili do dvou hlavních skupin. První skupina je, řekněme, úprava neboli harmonizace prostoru. A za tímto účelem slouží tento žlutý disk například a ještě jeden zelený. Konkrétně zelené disky slouží k úpravě prostoru v nemovitostech, ať od bytů přes garáže až po, dá se říct, nemocnice. A tento žlutý disk byl speciálně vyvinut za účelem neutralizace digitálního znečištění v automobilech, elektromobilech i v různých dalších dopravních prostředkách, kde vlastně čistí kabinu vozidla před, dá se říct, škodlivými vlivy, například byť už jen mobilu, který všichni rádi hnedka v autě odložíme, když do něj vstoupíme, nebo od negativních vlivů docela silných, bych řekl, teda dle mé zkušenosti, navigačních systémů, když jsou aktivované, a včetně Bluetooth a tak dále, cokoliv, co tam můžeme najít. Takže v tomhletom směru ten žlutý plní svůj účel, bych řekl, velmi zdatně. Další skupinou je teda magnetizace vody, nebo řekněme harmonizace vody. Řeknu na rovinu, že tyto disky nebyly vyvinuty za účelem magnetické úpravy pitné vody. A proto tyto disky slouží za účelem magnetické úpravy užitkové vody, například vody v bazénu. Ale dá se i užít například tento modrý k magnetizaci studniční vody, což už začíná být zajímavé. Začnu teda tímto modrým diskem, který vlastně funguje tím způsobem, že se položí na dno vany, a rád bych zdůraznil, dříve, než se ta vana začne napouštět vodou. Protože jakmile se ta vana začne napouštět vodou, tak ten produkt funguje tak, že uvnitř je hmota. Polymerní hmota, která generuje, řekněme, elementární částice, které jsou na vysoké vibrační úrovni. A víceméně tím, jak ta voda cirkuluje kolem toho disku, tak skrze atomy vodíku se ta energie šíří vlastně po celém objemu té vody. Ať už je to vana, nebo případně bazén, nebo výřivá vana, dá se říct. Takže ta energie právě tímto způsobem narůstá už v té době, kdy je ta vana napouštěná vodou. Samozřejmě není problém napustit horkou vanu nebo i, řekněme, středně teplou vodu. Studenou asi bych nedoporučoval, k tomu je lepší se sprchovat. Ale samozřejmě víme, že, řekněme, ta energie
na to tělo je nejúčinnější, řekněme, při pokojové teplotě. Proto i plno sportovců a světových sportovců číslo jedna samo přiznává ve svých knihách, že pijou vodu, jenom vodu, která má pokojovou teplotu. Takže samozřejmě i v tomto směru takto nastavená teplota vody je nejúčinnější. Ale na druhou stranu musím říct, že horká koupel, zvlášť tady s těma diskama, je pro organismus velice, velice příjemná, dá se říct blahodárná. Už jenom třeba ke způsobu, řekněme, jejího projevu v tom smyslu, že spaluje kalorie, anebo i zpříjemňuje jakoby spánek, horká koupel ve večerních hodinách. Takže v tomto smyslu je to příjemné a navíc pak, když je ta voda, řekněme, nabitá nějakou energií, která je pro tělo velmi, velmi, dá se říct, zapotřebí, protože konkrétně tento disk právě funguje při podpoře, řekněme, při podpoře detoxikace. A troufám si říct, že velmi pomůže tělu, obzvláště plazmatickému tělu, který tvoří obal fyzického těla, zbavit se různých negativních energií, které člověk přes den, ať už v práci nebo cestou do práce, prostě nějakým způsobem, lidově řečeno, nakoupí. Jak to konkrétně funguje? Lehneme si do vany a přes co to působí? Přes kůži? Přes náš oběhový systém, nebo jak se to můžeme představit? Ano. Takže magnetoterapie všeobecně působí především na krev člověka, čili na oběhový systém, že krev je v oběhovém systému. Takže navíc magnetoterapie má takzvaný vazodilitační účinky, to znamená, že rozšiřuje cévy. To znamená, že různé erytrocyty nebo červené krvinky, které jsou zhluklé k sobě, to je takzvané to penízkovatění, tak se začnou oddělovat. A to z toho důvodu, protože ta struktura těch krvinek po působení nebo při působení těchto disků, už při působení, začíná být jednak pevnější a jednak flexibilnější, čili ohebnější. A navíc k tomu se začnou rozšiřovat ty cévy, protože se začnou prokrvovat tkáně. To znamená, že ty krvinky začnou rychlejš proudit tou krví. I ta krev samozřejmě, která jinak proudí rychlostí 0,4 mm za vteřinu. Takže tím, že začne proudit rychleji krev, a krev samozřejmě víme, že krevním řečištěm se dostává do celého těla, včetně do všech orgánů, které mimochodem teda jakoby aktivizuje taky. Jo? Takže vlastně ta aktivní krev, když to řeknu takhle, plná energie, se pak dostane skrze krevní oběh po celém těle a do všech orgánů, což je důležité. Touto metodologií magnetoterapie vlastně fungují všechny disky, které jsou určené do vody. Ať už je to teda disk do vany nebo disk do bazénu, fialový je taky do vany a ten byl speciálně vyvinut za účelem biomagnetizace lidské pokožky. Mm-hmm. Ten je speciálně na lidskou pokožku. Takže spíš pro ženy. Přesně tak, spíš pro ženy. Naši diváci jsou už zvyklí, takže si určitě disky nacítí a budou to vnímat i trošku jinak. Ale měl by se tam něco pro lidi, kteří potřebují nějaké ocenění nebo nějaké důkazy? Ano, důkazy o funkčnosti těchto disků pochopitelně máme. Vlastně naším cílem, to bych rád zdůraznil, bylo vyvinout produkty, které jsou vlastně na základě vědeckých a i technologických nápadů, které pomohou zlepšit, když to řeknu, prostředí na této planetě. To byl vlastně původní cíl. To, že to ve výsledku pomáhá lidem a zvířatům a vlastně potom až na závěr i té planetě a všemu živému, tak je jenom, když to řeknu, takové malé plus, nebo možná velké. Ale podařilo se nám samozřejmě získat certifikát, dokonce ze státního institutu, o to víc si ho vážíme, a který jasně definuje, že tyto disky generují magnetické pole, a to dokonce o intenzitě 50 mikrotesla. Kdo se těmito záležitostmi více zabývá, nebo více dohloubky, tak ví, že vlastně na této frekvenci
o této intenzitě se nachází 90% zhruba této planety v současné době. Takže právě i proto je to v souladu s biopolem všeho živého. Ona, ta intenzita, se trošku mění, ať už záleží, jestli je to hluboko na dně oceánu, nebo samozřejmě, že blíže k severního pólu je trošku jiná, než blíže k jižnímu pólu, ale konkrétně nad Českou republikou a až třeba po Londýn, tak skutečně je to pole o síle 50 mikrotesla, což je 0,5 gaussů, když to převedu. Co to znamená? No, magnetické pole jako takové planety Země má jeden účel. Jeden nejdůležitější účel, a to je ochránit planetu Zemi. Ať už jsou to asteroidy nebo různé alfa záření, které způsobuje rakovinu a tak dále, tak vlastně to magnetické pole planety Země odklání tyto negativní jevy a tím tu planetu chrání. Někdy teda podle dokumentů se to nepodařilo zcela, ale tyto disky vlastně fungují podobným způsobem, že ta energie, která je rozšířena těmi atomy vodíku, ať shodou okolností ve vzduchu, ale i ve vodě, na oboje dvoje máme certifikát, tak pak chrání ten prostor. Buď nemovitosti, nebo vozidla dopravního prostředku, anebo samozřejmě i koupelny, pakliže se jedná o blahodárnou koupel v tuto chvíli. Dá se říci, že disky zvyšují i naše vibrace? Naši diváci budou vědět na ochranu před nějakými, dejme tomu, jinými entitami. Řekl bych to tímto způsobem. Ty disky pomáhají člověku ty vysoké vibrace získat. Právě tím, že z něj smíjí jednak nějaké negativní energie, které nejsou v souladu s třetí dimenzí. A samozřejmě tím způsobem, že obnovují magnetické pole člověka. To znamená, že magnetické pole člověka je v rovnováze, je silnější a tímto způsobem posilují disky nebo jejich působení imunitní systém člověka, což je obzvláště v dnešní době velmi důležité. Takže i na základě toho imunita člověka zesílí a i když potom půjde někam do práce nebo kamkoliv, kde ten disk mít sebou nebude, tak jeho imunita bude silnější. Takže tímto způsobem ty disky vlastně pomáhají zesílit imunitní systém a jak víme, imunitní systém je klíčem ke zdraví a dlouhému životu. Štěpáne, jaký tyto disky mají vliv na magnetismus Země? Tak tyto disky, tím, že vysílají frekvenci okolo 50 mikrotesla, tak vlastně pomáhají udržet současnou intenzitu planety Země tak, aby nepadala níže a níže, tak jako tomu bylo za poslední staletí. A navíc v tomto směru pomáhají obnovovat magnetické pole nejenom planety Země, ale i člověka. Proč? Protože člověk čerpá 70% svojí energie právě z planety Země. A když s prominutím lidé bydlí v mnohapatrových budovách, což v Česku je, dá se říci, většina, tak železobetonové budovy, dá se říci, tvoří nepřirozenou bariéru mezi magnetickým polem planety Země a člověkem. Tudíž čím výše bydlí, s proměnutím tím hůře. To znamená, že člověk je odříznut od této energie a pakliže pracuje i v nějaké budově, která je opět mnohopatrová, v nějakém vyšším patře, když má kancelář někdo, tak je vlastně po celý den, kromě toho, když jede do práce, odříznut od této energie a s proměnutím, i když je v dopravním prostředku cestou do práce, ať už tedy autem, jede nebo autobusem, tak je odříznut také. A bohužel ještě více. A to z toho důvodu, že právě dopravní prostředky působí jako takzvaná Faradayova klec. To znamená, ochrání samozřejmě posádku v kabině dopravního prostředku, například vůči blesku. Ale bohužel elektromagnetické znečištění,
které s proměnutím automobily vytváří. Jak jste se inspiroval k výrobě těchto disků? Nebo jako vy jste už nám říkal samozřejmě cíl, vaše přání, ale proč magnetismus? Ano, tak dle mého názoru, dle mého osobního názoru, bych nazval magnetismem jako, dá se říct, velmi rozumnou léčbou budoucnosti. Proč? Protože jednak i dle statistik tato léčba je vysoce účinná a navíc nemá prakticky žádné vedlejší účinky. Mm-hmm. A troufám si říct, že tyto disky právě touhletou biomagnetizační technologií nemají žádné škodlivé účinky na lidský organismus, protože jsou v souladu s biopolem všeho živého. Takže není nic, co by škodilo. To mi připomnělo domněnku Alberta Einsteina, který kdysi řekl, že pokud vyhynou včely na této planetě, lidstvo nepřežije déle než 4 roky. Dá se říci, že i v tomhle směru tyto disky by nebylo vůbec od věci zkusit využít, protože máme vyzkoušené, že skutečně i včely, ale i jiný okřídlený hmyz, tuto energii z těch disků kvituje, a to dokonce s povděkem. Kolikrát se stalo, že na ten disk, když byl na zahradě, třeba přistála včela. No, staly se různý věci, i šneci na to. Šneci se na to přisáli a nechtěli se pustit. Takže tímto způsobem je skutečně prokázaný, ten hmyz, konkrétně nejenom zvířátka, ale i hmyz, chodí na tyto disky čerpat tu energii a neškodí jim. Nepokřivuje jim křídla, bych řekl. Mm-hmm. Tak. Musíme říct, že náš tým má tyto disky vyzkoušený a že z našeho pohledu jsou inteligentní, že si s nimi můžeme i tak nějak jako, nechci říct slovo hrát, ale můžeme je více aktivovat nebo snížit. Prostě víte, co tím chci říct. Ano, je to samozřejmě na duchovní úrovni každého jedince. Vy jste na vysoké duchovní úrovni tady všichni, takže jednak teda děkuju za zpětnou vazbu. No, tohle se těžko popisuje, samozřejmě ty disky takto fungují. Dá se skutečně, řekněme, nějakým způsobem pokusit zregulovat, nastavit sílu daného disku. Možná to ty disky dělají i sami. A říkám, nebudeme zacházet do detailů, toto samozřejmě není nějak potvrzeno, to je prostě vnímání senzitivních lidí. A my jsme jenom rádi za takovou zpětnou vazbu. Dokonce se stalo, když koukám na tento oranžový disk, jeden klient se nám ozval sám od sebe se zpětnou vazbou, že mají 4letého kocoura, který miluje sladké a nenávidí vodu. Po celý svůj život se vyhýbá jejich bazénu se slanou vodou na zahradě. A přišlo mi takové krásné video, kdy ten kocour líže 2 minuty v kuse vodu z toho bazénu, kde byl právě tento oranžový disk umístěn. Takže nevěřícně jsme na to koukali všichni, kteří se tímto zabýváme, a velmi nás to potěšilo, protože je to krásná zpětná vazba, protože co si budeme povídat, přírodu člověk neošálí, aspoň ne takhle kočku kocoura v tomto případě. Takže řekněme, tento jev určitě budeme chtít zkoumat více do hloubky, na základě čeho k tomu dochází, protože ten kocour prý, jakmile otevřou dveře od baráku, okamžitě běží k bazénu a pije vodu slanou. Takže budeme to muset nějak probádat. Kde diváci vaše disky najdou? Kde si je můžou zakoupit? Tak kromě samozřejmě kamenných prodejen, převážně zatím v Praze, je možné prostudovat naše stránky www.alkivan.cz a tam mohu najít i informace, kde se dají disky zakoupit. Samozřejmě se dají zakoupit i u nás. Štěpáne, děkujeme za milý rozhovor, za krásné produkty. Vážíme si toho, co děláte pro planetu, pro zvířátka a celkově pro lidstvo. A věříme, že ještě se ukáže v různých měřítkách, co všechno a jak moc toho děláte. Chcete se nějak rozloučit s diváky? Chcete jim něco vzkázat nakonec? Tak já také velmi děkuji za pozvání a doufám, že tyto disky, které slouží, řekněme, k rychlejšímu dobytí osobních baterií, najdou své využití, že lidi budou mít rádi a
všem bych chtěl popřát pevný nervy při této transformaci. Děkujeme a těšíme se zase příště na viděnou. Děkuji, na viděnou.